Vy doma vemete nějakou stránku z časopisu, natrháte ji na malé drobné kousíčky, jo, a ty malinkaté barevné papírky dáte k tomu cukru. Čím větší hrnec použijete a čím víc cukru tam nasypete, tím víc bombonů uvaříte. Takže já tam dám oranžovou. Takže trošku oranžové. Dáme tam trošku zelené. Máte rádi zelenou? Jo. Takže dáme tam zelené. Dáme tam trošku modré. Můžou taky. Když se ty barvičky potom stejně pomíchají. Dobrá.